Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the money. Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Tohle je druhý díl, tohle lidi ze střihem. Stalo se nám něco hroznýho. Vypla se nám kamera, tak promiňte. Takže ne, prostě to, já to musel vymazat. Hej čor, ale... nem si něco jiného. Ne. Když půjdeme. Ne. Když půjdeme. A tohle je další video. A tady dole. Pokud tady skočíš. Tak tady. A to byla ta záhada asi. To je ta záhada. Od Zedyho, přesně. A kde to je, vole, čekej. Tady někde. Ne, počkej. Na mape. No. Zjistíme. No, tam. No, ještě jít dopředu. Rovně? Tady mapa. No, počkej, ještě ne. Počkej, koukni se před sebe, koukni se před... Kam to je? Tam? To tam? Matěj, tam? Jo, je to tam. Takže, jedem tam. Jo. Hej, nevím, ale oni to už viděli, lidi, tohle. To neviděli. Hej, do toho se nedá už nastoupit. No, co? Viděli už tohle lidi, to zestří. To zestří na power direktoru do sebe. Hej, tomu. Hodíš tam co nejvíc prostě. Ne, to je moc. Prostě já nevím, jak to udělat. Co? Hej, zkus to hodit na panty, na rohy, na roh. Na každý jeden roh to zkus hodit. No, je, my jsme se kouknuli, kde to je. Jak? Nevíme osobně, kde to je. Možná večer tu něco je. Nebo to... Možná o půlnoci to bude vybouchnout. Že jo? Ne, on tam byl to... On byl vevnitř? Ne, on to byl... Hej, uděláme ohnostroj? Ukážeme lidem, jak... Ukážeme lidem ohnostroj, platí? Já nemám ale ohnostroj. Máš? Ještě? No. Nemám. Aha. To už nejde nastoupit. Vážně? Ne, Matěji! Vítě, ale jsem říkal. Cože? No, ne. Tak aspoň uděláme. Matěj, ne! To máš neprůstřelný, já jsem tam dával. Ty, on je úplně idiot, počkej, uděláme tohle, ono to... Jo, ono to bude klouzat. Ty to znáš? Jsem viděl ale s kaputou, ale tohle to... Jo, jede to a skoč na to. Víš, tam není ani kopec, tak se nedím. Tamhle je kopec až. Víš, daleko od toho. Tak pojď. Nebuď taková... Lama. Jo, lama, přesně. Už? Je. Ne, počkej. Teď jen trošinku. Je trošinku. Podělaj. Jo. Já to doběhnu. Já nedoběhnu. Hej, Matěj, nebylo by to pro tohle video konec za chvilku do domů. Já tě pak zestřihnu. A neboj, nebude. No tak jako, že bude to jen 5 minut, to ještě by to. No tak to pak... Bude to... Za tři minuty a... Budou to blbosti. GTAčku. Hej, jdem se odpálit. Jdem se odpálit, nemá to cenu. Jo, nemá. Náš život nemá cenu. Nemá. On by udělal backflip. Počkej, zkus toho, počkej. Vždycky to zmizne, kdyby to nezmizlo, tak bys udělal backflip. Ne, udělal. Spadl bys na záda a řval bys tam jednu za celou hodinu bys tam řval a nikdo by pro tebe nepřišel, protože oni by už, protože tam nikdo nežije. Jo, vlastně to jsou mrtví. Dělaj to si, což. Ty kukus. Promiňte, že tam je teď vidět, bylo vidět okno, nevím, mám střešní okno a je to celkem různý. Hej, to seru, já se jdu černou dalšího jeepa. A teď... Jeep? Ale vole... Je pod páčem, já tady necelou, mám. Necelý 2 minuty máš. Matěj, neskončíme s tím videem, aby jsme to mohli zestříhat, bude to kratší video, no. Jo. Hej, ale lidi! Mohli jste slyšet moje jméno. Matěj. Ale většina těch to bude vědět, protože...
On se jmenuje popravdě Matěj. Jo. Ale příjmení vám nebudu říkat. A on se jmenuje zase Kuba. Ale příjmení vám nebudem říkat. Protože nechcem, abyste nám... Začíná, moje Jakubovo příjmení začíná na S a Matějovi na R. To je všechno, co vám řeknem. Co děláš, jde po tobě zase někdo. Jde po tobě. Oh shit. Vole, co ti je, vole? To zemřeš. A už je pryč. Vemu jeho žíp. Já ho zastřelím. No máš ty hvězdičku. Pojď. Počkej, počkejme to. Čekaj, já jdu zabít lidi. Stejně, než... jo, jdem to asi ukončit, musel. Lidi, počkej. Počkej, zastřel, po, odstřel, prostě střel nějaký pořádný auto, nějaký kamion střel. Ale tímhle. Jo, tam vidím něco dobrýho. Yes, a tohle se to bude pro dnešek všechno. Počkej, lidi. Mám ty... lidi, 3, 2, 1, ping, už tě podrží. A lidi, čau. Pojď, ne, ještě jim ukážu to. Pokud mě budete chtít podpořit, tak určitě můžete. Pokud budete chtít podpořit, naopak. Budete. A je to... like a je to like a subscribe. Pokud někdo neví, co je subscribe, je to odběr. Chceme mít aspoň 25 odběr a tohle bude speciál. Jo, bude speciál. To zna, ale lidi, speciál vám napovím, nebude to na krosce a na čtyřkolce. Jep. Ale podle mě nebudu mít zase tak hodně za pár dní. Protože no, pár lidí. Za pár dní, mám lidi do měsíce. Do měsíce. Chcete vidět Kubu v obličej? Není problém. Choose. Ladies and gentlemen. Yes. Ano, to byl můj kamarád. A chcete vidět ještě mýho bráchu obličej? Lidi, chcete vidět ještě mý sestry? A tohle to bude pro dnešek všechno a... U našeho videa čus! S Matějem. I se mnou. I s tebou. Tak čus.